Náš dopolední program skončil intelektuální diskuzí nebo diskuzí mezi intelektuály o české zahraniční politice. Dnes teď právě promluví muži z praxe, muži, kteří zahraniční politiku uskutečňovali a kteří nám mohou říct něco o tom, jak oni vnímají svoji vlastní misi. Tito tři velmi pěkně představují tu názorovou pluralitu, o níž jsme mluvili dopoledne. Jako první vystoupí doktor Jaroslav Šedivý, který byl ministrem zahraničí v letech 1997 a 1998 a který vlastně nepředstavuje žádnou konkrétní politickou stranu. Je to odborník, diplomat, který vyšel vlastně z ústavu, který se dnes jmenuje Ústav mezinárodních vztahů. Takže děkuji, pane moderátore. Už jsem se, když jste říkal, že tady nejdřív byli intelektuálové, tak jsem čekal, jak řeknete, kdo tady je teď. Takže teď jsou tu praktici. Já to měl velice jednoduchý, protože za prvé jsem nebyl žádný partaji, za druhý já jsem šel dělat ministra v podstatě proto, abych vytáhl Václava Klause z určitý situace, do které se dostal v důsledku tedy rezignace ministra Zelince. Čili s Klausem jsem se dohodl asi tímto způsobem. Podívej se, já tady mám určitou představu zahraničně politickou, tu já si podle tý si pojedu. V případě, že budeš mít nějaké námitky a mě ty námitky nebudou sedět, tak já jdu od toho. Já dělat ministra nemusím a musíš si najít někoho jiného. Čili tam to bylo velice jednoduché. Ovšem to bylo na 2 měsíce, potom jsem šel do tošovského vlády, tam jsme si řekli, že v podstatě zahraniční politika bude ta hlavní linie a do toho mi tam nikdo nemluvil. A co se týče pana prezidenta Havla, tak ten byl rád, že to takhle běží a kde jsme mohli, tak jsme ho spíš použili. Po Jaroslavu Šedivém vystoupí Jan Kavan, ministr zahraničí za sociální demokracii, který tedy představuje levicové myšlení o české zahraniční politice. Byl ministrem v letech 1998 až 2002. V době výkonu mé funkce tady v tomhletom baráku jsem se aktivně účastnil formulování první ucelené koncepce české zahraniční politiky. Ona vyšla takovýmhle brožurce, kde jsme tedy definovali jak životní, tak strategické zájmy České republiky. Životní zájem je nespochybnitelný a jeho zajišťování je možné vysledovat si značnou kontinuitu české zahraniční politiky, ať už vládne vláda levicová nebo pravicová. Do strategických zájmů se ovšem mohou již promítnout i politické názory dané vlády. My jsme byli přesvědčeni, že strategickým zájmem České republiky je posilování příznivého mezinárodního prostředí a naše začlenění do mezinárodních bezpečnostních a ekonomických struktur. Ve zmíněné koncepci zahraniční politiky jsme jasně vyjádřili naše přesvědčení, že nám jde, cituju, o vytvoření takového mezinárodního společenství, v němž válka je nepřípustným způsobem řešení sporů mezi státy. Konec citátu. Některé zájmy, já to chci zdůraznit, odrážejí hodnoty občanské společnosti a samozřejmě dlouhodobé cíle mezinárodního demokratického společenství. Definice i interpretace těchto zájmů je pochopitelně ovlivněna hodnotovou stupnicí té dané vlády. V praxi pro mě to například znamená, že evropská solidarita je v národním zájmu, a to jak z politických, tak ekonomických důvodů. A jisté pochopení, i když samozřejmě ne podporu, mi vyjádřil i můj přítel, tehdejší ministr zahraničí Robin Cook, který o něco později, pár let později, ostře napadl například válku proti Iráku. Invazi do Iráku jsem jednoznačně zkritizoval jako předseda Valného shromáždění OSN, ovšem téměř rok poté, co už jsem nebyl českým ministrem zahraničí v březnu 2003. Takže jenom krátkou poznámku. Válka proti Iráku byla horší než zločin. Byl to omyl, pokud bych měl parafrázovat Talleyranda. A dnes se od ní už distancovala řada vlád, které ji tehdy podpořili, a to včetně amerického největšího spojence Velké Británie, kde politici přiznali, že invazi podpořili
na základě zpravodajských informací, které se ukázaly být mylné. Jsem totiž hluboce přesvědčen, že nekritizovat něco, o čem víme, že je chybné, je jen výrazem slabosti. A jistě není v národním zájmu, aby naše zahraniční politika byla vnímána jako korouhvička v momentálním větru těch mocných. A po Janu Kavanovi doktor Cyril Svoboda, který byl ministrem zahraničí v letech 2002 až 2006 za stranu KDU-ČSL, to znamená strana, která byla pravicově pravým středem. Vždycky jsem hledal cestu k tomu, aby naše země měla autoritu, abychom na ní mohli být hrdí. A za druhé, abychom byli pevnými spojenci. Šlo o to, abychom prokázali v pohyblivém a měnícím se světě, že některé rigidní postoje a procesy, které vznikly po druhé světové válce, nemají co dělat v 21. století. Respektive mají, ale má se k ním dávat jenom váha, která jim patří. A výsledkem našeho úsilí je dokonce revidovaná bezpečnostní strategie státu, o kterou jsme vedli velikou bitvu. A cituji článek 42, na který jsem dosud hrdý. Pokud selže prevence a úsilí o mírové řešení situací ohrožujících nebo porušujících mezinárodní mír a bezpečnost, zejména v souvislosti s hrozbou teroristických útoků a šíření zbraní hromadného ničení, Česká republika se připojí k donucovacím prostředkům, poslouchejte, včetně použití síly, v souladu s aliančními či unijními závazky a v souladu s principy charty OSN. S principy. To znamená s duchem a podstatou. A to je něco, co chce na 20. století. My nejsme v roce 1946. Neustále se mluví o tom, jak se má reformovat Rada bezpečnosti. Ale buď budeme mít odvahu šetřit podstatu a smysl, anebo budeme trvat na tom, že se staneme blokem, který je zamčen v některých procesech. Dostanu se za chvíli k Sýrii. Protože bez rezoluce Rady bezpečnosti svět tápe. A je to chyba. A moje doporučení je už se nedívat jen na to, co se děje v Sýrii. A vrátit se k naší osvědčené bezpečnostní strategii, že je možné volat i po akci bez rezoluce Rady bezpečnosti. I bez rezoluce. Protože lidé umírají a možná řešení, které přijde, bude horší, než které dnes. A je to proč? Protože nás váže článek 51 charty? Nebo protože Rada bezpečnosti má stále a nestále členy? Buď se Česká republika chopí iniciativy a může ji prohrát, ale já bych chtěl, aby zápasila. A to je to, o co mě v zahraniční politice jde. Protože hrdost země je založena na zápase. Zápas se může prohrát. A já jeden prohrál a tím končím, aby řekl taky, kde jsem byl neúspěšný. Inicioval jsem dopis 6 ministrů, aby do preambule Evropské ústavní smlouvy bylo vtěleny 4 pilíře židovsko-křesťanská tradice, římský právní řád, osvícenství, racionalismus a antická demokratická tradice. Prohráli jsme to. A do smrti si budu pamatovat svůj rozhovor s britským premiérem Jackem Straw. Říkal jsem mu, Jacku, proč jsi proti? On říkal, v mé konstituenci je mnoho muslimů a já bych ztratil hlasy, kdybych tam tuto preambuli vtělil. A pokračoval ve své větě. Islám je druhé nejsilnější náboženství Británii. Já mu řekl svůj názor, teď jsi mi řekl něco jiného. Nejsilnější náboženství Británie je islám. Proč se bojíte? Protože se bojíte, že když vtělíte tyto principy do ústavy, ztratíte muslimské hlasy. Když nevtělíte, nestratíte ani jeden křesťanský hlas. A to je to, co mě trápí, takže více odvahy a nebát se zápasit o to, co se dá i prohrát. Děkuji.